dáme ze Zelené Čáslavy, abychom nastínili, jaké reálné dopady vlastně dění kolem skládky může mít na ten občanský život ve městě. Co se vlastně děje, co možná ne každý vidí, protože do toho ne každý vidí. Nejdřív bychom se vám asi představili, pak bychom vám pustili takový velmi vytuněný sestřih, který jsme se pokusili narvat se the best of čáslavské zastupitelstvo a radní asi 16-17 minut. A ten film potom ještě uvede Milan sám. A já bych se vám teda ráda představila, už tady u mě dneska byla řeč, jsem bývalá jednatelka městského divadla, Kina Miloše Formana a galerie. A v podstatě jsem bývalá, zejména proto, že jsem byla držkatá, což asi dneska ještě uvidíte, já to, co mám na jazyku, tak to opravdu říkám. A říkala jsem to i vedení města Čáslav. Často mě zaslechnete v těch dokumentech, včetně Nedej se, jsem ta, co se ptala, jak se mluví odborníci. Jsem ta, co přestěhovala radní, že lžou ohledně referenda. A jsem ta, co byla odvolána proto, protože nebyla loajální vůči vedení města a protože měla svůj názor na radnici a říkala ho nahlas. Tohle to je Milan Klíma. Den, dámy a pánové, já se jmenuji Milan Klíma, jsem filmový dokumentarista, točím dokumenty, reportáže o různých tématech a už od roku 2012, tedy 12. rokem, tady vedu seriál, dokumentární seriál a série reportáží TV Čáslav, o které bude ještě řeč v druhé části našeho příspěvku. No a my bychom vám teď rádi pustili film, který jsme nazvali Komu naslouchá vedení města. Budete úplně první, kdo ten film uvidí, protože dovznikl včera. A je to sestřih toho za nás nejdůležitějšího, možná nejsilnějšího, možná nejlepšího, co jsme tu natočili za poslední rok v tomhle tématu skládka. Nějaké ukázky z toho jste viděli v tom pořadu Nedej se a teď tedy uvidíte ten celý 17-minutový tvar a potom k tomu ještě něco dodáme.